Martine, Jablonec dnes dokázal otočit velice nepříznivě se vyvíjející utkání a vy jste se k tomu přičinil jednou brankou i asistencí. Gól jste dal po téměř roce, tak jak moc už jste ho potřeboval? Tak potřeboval jsem ho strašně moc. Ty zápasy, do kterých jsem nastoupil, tak jsem se ani moc do šancí nedostával a byla na mě velká deka. Já jsem si to připouštěl, nebo ani v tréninku se mi moc nějak nedařilo střelecky, takže jsem rád, že jsem to dneska prolomil a hlavně, že jsme ten druhý poločas dokázali střelit tři branky a vyhrát. Vy máte za sebou období, kdy jste dával jednu branku za druhou, byl jste povolán do reprezentace a teď vlastně to druhé období, kdy se vám nedařilo, tak jak těžce se to kousalo, jak jste to psychicky zvládal? Tak bylo to těžké, ale jednou jste dole, jednou nahoře, takže člověk, když je úplně dole, tak pak už nic to nejde, takže se postupně do toho nějak dostávám a jsem rád, že mi trenér nějak důvěřuje, že mi dává nějakou minutáž a jsem rád, že jsem se mu dneska konečně oddičil a že jsme to jako tým zvládli. Při té dnešní golové situaci jste ukázal přímo zabijácký instinkt, protože jste tam byl v souboji snad se třemi hráči. Jak složité to bylo dostat se vlastně do pozice, abyste mohl hlavičkovat přes hrušku? Tak já jsem ještě couval a už jsem šel do výskoku a čekal jsem, jestli náhodou zezadu do mě nikdo nevrazí, ale viděl jsem, že to budu dávat na zadní a jsem rád strašně, že to tam spadlo a že jsme to odstartovali a pak si myslím, že jsme měli dobrý pasáže, ale pak tam byla i pasáž, kdy nás Plzeň zmáčkla a myslím si, že jsme tam ještě jednou vykopávali z čáry, takže to nás zachránilo a pak Ladryš to fantasticky vystřelil a máme tři body, takže super. Trenér Rada už mluvil o tom, že o poločase byl v kabině velký humbuk, velký bugr. Vy jste byli jedním ze třech hráčů, který přišel na druhou půli. Jaké přesně byly vaše úkoly nebo s čím jste vlastně šli do té hry? Uklidnit to? Tak trenér, prohrávali jsme 2-0, trenér nás tam poslal, aby jsme to oživili, aby jsme se snažili střelit kontaktní gól a to se podařilo. Myslím si, že to střídání se nám povedlo všem, co jsme tam šli a my jsme vlastně tady se rozsvičovali, takže v kabině nevím, jestli byl řev nebo nebyl, ale možná tam něco bylo, takže jsme se rozsvičovali, dostali jsme pokyny, aby jsme to oživili a pokusili si dát gól a to se podařilo. Děkuji vám za rozhovor. Není zač.